Silvestr i Nový rok je vždy časem zvýšené aktivity pro složky integrovaného záchranného systému. Konkrétně hasiči musí v tomto období často likvidovat oheň, způsobený zábavní pyrotechnikou, svíčkami nebo létajícími lampiony štěstí. Například v loňském roce vzniklo několik požárů od zapalených svíček na adventním věnci. Jeden bohužel s tragickým úmrtím. Celkově tyto sváteční požáry způsobily škodu ve výši 400 tisíc korun. V průběhu silvestrovských oslav hasiči vyjíždí nejen k drobnějším požárům keřů a trávy, ale často i k požárům kontejnerů, hořících věcí na balkonech nebo střech různých objektů. Abyste podobné nebezpečí snížili na minimum, měli byste v případě, že se pro nákup pyrotechniky rozhodnete, dodržet následující rady. Doporučujeme nakupovat zábavní pyrotechniku u ověřených prodejců a dbejte na to, aby zábavní pyrotechnika měla certifikaci a měla český návod na použití. Pokud si koupíte zábavní pyrotechniku, je potřeba ji řádně uskladnit, určitě ji nenechávejte v blízkosti topidel a otevřeného ohně. Dále je potřeba dbát na to, aby zábavní pyrotechnika nebyla uskladněna ve vlhkém prostředí. Ohňostroje používejte tak, abyste nikoho neohrozili, a to na volném prostranství a v dostatečné vzdálenosti od budov, aby rakety nemohly zalétnout na střechu nebo oknem do domu. Je důležité myslet i na to, že zábavní pyrotechniku by neměly obsluhovat podnapilé osoby. Zábavní pyrotechnika nepatří v žádném případě do rukou dětem a měla by být také mimo její dosah uskladněna. Velmi nebezpečná je zábavní pyrotechnika, která již jednou selhala. Tu v žádném případě znovu neodpalujte, ale zlikvidujte ji podle přiloženého návodu výrobce. Jak už jednou zaznělo, velmi častou příčinou požárů v období adventu a konce roku je svíčka. Lidé si totiž často neuvědomují, že její plamen je otevřený oheň. Svíčka by se neměla umisťovat do blízkosti hořlavých předmětů, například záclon, závěsů a čelouněných materiálů. Svíčku vždy postavte na nehořlavou podložku, například talířek nebo plechový tácek. Nikdy neponechávejte svíčku bez dozoru, pokud odcházíte i na malou chvíličku z bytu nebo jdete spát, vždycky svíčku důkladně uhaste. Pamatujte také na to, aby děti a domácí mazlíčci nezůstávali s hořící svíčkou v místnosti sami. Jednou z dalších příčin požárů, a to nejen na přelomu roku, jsou takzvané lampiony štěstí, které jsou hitem posledních několika let. Jejich vypouštění ale může skončit katastrofou. Z pohledu hasičů je vypuštěný lampion štěstí naprosto nekontrolovatelný otevřený oheň a nemůžeme předpokládat, jak se na obloze bude chovat. Při sebemenším poškození může zalétnout na střechy domů, do lesa nebo kamkoliv jinam a způsobit tak požár. Hasiči tedy proto důrazně nedoporučují tyto lampiony štěstí vypouštět.